Dobře. A motu. Jasně. No. Musíte živit, musí platit nájem, máte debilní všechno, stejně musí vydržet. Já taky nebudu největší. Co je? Tam je v autě. Kufry. No. Brali, no. V mém autě tak. Máme donést? Romy, běž do auta a dones si kufry. Ty kufříky z auta dones. Modrý a černý kufřík. Takhle u nás funguje všechno. Jo? To je černý. Modrý a černý kufřík. Tak mi jdeš jeden to. Jo. Já líčit nemusím, oni tady mají kosmetičku. Tak se říká, že dám pak ty balíčky. Dobře. Dana je chce přinést, tak Roman je pro ně šel. To je SEO malý testy s mahou. To je jedno, vám přinese obě. Ale pak odnese. On se projde. A to má nějakou zábavu. Jo, prosím tě, Káťo, ukroj Romanovi ještě jeden ten ovocný dort. Děkuju. Ještě se dvakrát projde, on zase to třeba. Má, no. Asi, jo. Ten ovocnej hlavně. Jo, želé, no. Venku je zima, Bobiku. Venku je zima. Bych taky řekla, že je takový utahanej. Ale jo, ne. Ještě jedno kafe. A jo, ne, no. Někdo si taká nebo čaj? Ne, děkujeme, děkujeme. Ne, děkuji. Super. Paráda. To tady má někdo krásný frchlák. Já jdu vrátit skleničku. No. Já mu vrátím to štíčko. No. A on a já, hele, já ti vrátím. To je Káti asi, tak to ne, tak počkej, no. Tam byly dva modrý. No, tak tady ten můžeš vdát zpátky, i když počkej na tamten, jo, odneseš je rovnou. Pojď sem, pojď z těch dveří. Nechceš čaj? Fakt nechceš čaj. A nechceš nalej pití, tamhle se nalej pití, nechceš? Ne. A my jsme ještě zapomněli na něco zvláštního. Jessica, to tady není ještě. Takže se náje.
Jessica tady není, Dany. Jo, je. Jessica, ona je krásná. Pavla! Už je. Mirek. Jo. Maruška. Veronika. Kolik? Veronika, 14. No. Cože? Nevím, ale tohle není tvoje, tak to nebudeš brát. Tohle není tvoje, Alexi. Jak? Klára. Už jde. Veronika 18. Veronika 18. Už 19. Tak ještě tady není, tak to. Tak, a to je všechno. Všechno. No a já tady máš to potížku. Ale ta už měla. Ale tam máš 2. Ale dostala už. My máme jednu starší, jednu mladší. Ta je pro starší. No, tak máte obráceně. No, a tady to, jo? Tam byl věk napsaný, ale. Ale ono tam bylo 17 a 18. No, ale tam týdle už je 18 a tam ty už je 19. Říkám, že byl dobrý seznam, jsem říkala Martině. To jo, no. Ale co je to nutí, že se spolu bavím. Tak to straním obec. Pak nevím, jestli je bejkárny. Akorát tam moc nedávají prostoru. Střihačky. Dominiku, A ta je kde? Ta tady není. Tady není, jo? No. Jsme nepřidali, jak měla No, tak tamhle k balíčku. Tak to tam dej k balíčku. Já to mám prostě tmavý, já dneska nic nevyfotím. No. Holky, udělejte trošku prostor, ať má prostor. Jo, budete od vlasů. Nic, já dneska nefotím. No už je to všechno, Ájo, už je to rozdaný, jo? A možná to se nesmáznej. To se mi najde.